Dobrý den, vítejte u zpráv Jihočeské televize. Pojďte se podívat, co je nového. Modernizace letiště v Plané u Českých Budějovic má své příznivce, ale i odpůrce. Na jihu Čech přibývá opravených kapliček a křížů. Obce využívají dotačního programu kraje. Hokejisté českobudějovického Motoru budou bojovat o postup do extraligy. Jihočeši zahájí sezonu na Slavii. Jihočeskému letišti v Plané u Českých Budějovic už chybí jen poslední část modernizace, aby se mohlo stát veřejným mezinárodním letištěm. Počítá se hlavně s vybudováním terminálu. Modernizace areálu za stovky milionů korun má své příznivce, ale i odpůrce. Jedním z kritiků letiště je starosta Plané Tomáš Pinter. Podle něj do dnešního dne není jasná budoucnost letiště. Každým rokem informace jsou trochu jiný o tom, že se hledá strategický partner, odkud bude a nebo vůbec jak letiště bude fungovat, na jakém principu, jestli to bude kargo letiště, nebo jestli to bude letiště jenom na mezinárodní veřejný provoz s tím, že se bude lítat do různých destinací. Takovou kritiku ale hejtman Jihočeského kraje ostře odmítá. My komunikujeme co nejlépe a je mi líto, že zrovna pan starosta z Plané tuhle situaci zneužívá takhle předvolebně. V těchto dnech vrcholí výběrové řízení na definitivní modernizaci letiště. Budeme hledat i strategického partnera. Ono to není jednoduché a pokud by kdokoliv z okolních starostů nám uměl pomoci, věřte, že za tuhle pomoc budeme moc rádi. Letiště má určená hluková pásma, ve kterých je zákaz některých staveb, například rodinných domů. A to je podle Tomáše Pintera pro obyvatele Plané omezující. Toto ochranné pásmo dneska tvoří více jak 50% katastru našeho. A v tom, když máte tady ty stavby zastavené, tak prostě ten rozvoj té obce je de facto nulový. Kraj Plané dává nemalé prostředky jako kompenzaci za to, že tam letiště je. Starosta Plané upozorňuje i na leteckou záchrannou službu, kterou by měla na základě rozhodnutí vlády provozovat armáda. Je tu ale problém s nosností a velikostí vrtulníků. Zajišťovat budou tuto zdravotní službu vojenské vrtulníky, které jsou veliké a těžké a na tady ten nový heliport nedostatečný. Takže celá záchranka se nejspíš přesune do Bechyně. Armáda v současné době prověřuje jednotlivé nemocnice a zjišťuje nosnost těch jednotlivých přistávacích ploch a předpokládá zřejmě, že nebude létat z Českých Budějovic, ale z Bechyně. Zatím ovšem, alespoň pokud já vím, k takovému rozhodnutí na vládě nedošlo. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Téměř 88 tisíc korun. To je částka, kterou letos vynesl multižánrový festival Houpačka. Tato akce podporuje rodiny dětí, které trpí vzácnou metabolickou poruchou. Jihočeská televize se v rámci Houpačky zúčastnila charitativního běhu. Letošní výtěžek organizátoři věnovali mamince samoživitelce, jejíž dcera Adélka podlehla vzácné nemoci. Českobudějovickou Samsonovu kašnu zakryla vysoká dřevěná stěna. Dům umění chce projektem rozproudit debatu o památkách, které někteří lidé berou jako samozřejmost. Nápad architekta Jana Šépky rozděluje obyvatele města. Jedni ho vítají, druzí naopak kritizují. Výstava s názvem Vnímání začne na Budějovickém náměstí ve středu večer a potrvá do 2. října. Jihočeská krajina je protkána kapličkami, křížky a božími muky. Většina těchto památek, které v dobách dávno minulých patřily k významným poutním zastavením, ale dlouhá léta chátrala. Od roku 2004 ale obcím s jejich opravami pomáhá program Jihočeského kraje. Zachránit se už podařilo stovky těchto staveb. Ve světě si tyto sakrální stavby doslova hýčkají, u nás ovšem upadly v době totality do zapomnění. Chátrající zarostlé křovím byly odsouzeny k zániku. Jen v jižních Čechách bylo ještě před 12 lety v žalostném stavu na tisíc těchto drobných památek. Díky grantu se už podařilo mnoho z nich opravit, například kříž v Bujanově na Českokrumlovsku. Našli jsme ho na rozhorané mezi, takže jsme ho schovali, aby ho nikdo vlastně nezašantročil někam pryč. Dlouhých 20 let se na tento žulový poničený kříž jen prášilo. Teď má konečně své čestné místo na křižovatce v osadě Suchdol. My jsme ho postavili na místo, kde stával jiný kříž, ale který byl asi odcizen, nikdo neví kým. Mám radost, když prostě projíždím krajinu a vidím, že křížky, které ještě a kapličky, které byly loni neopravené, tak jsou dneska opravené a myslím, že to dělá všem lidem radost.
tento program, kdy se dává 80-90% nákladů, tak prostě umožňuje každé obci tu drobnou krajinnou architekturu prostě opravit. Dalším místem, kde se vrhli do oprav sakrální architektury, je Rožmitál na Šumavě, který vždy patřil k poutním místům. První kapličku tu díky finanční podpoře zrekonstruovali v roce 2009. Teda musím říct, že to bylo opravdu ruina kamenů a z toho se teda postavila nádherná kaplička. V obci a jejím okolí už najdete celkem 4 opravené kapličky, několik křížů a Boží muka. Byly to významná místa, kde se lidé setkávali a kde samozřejmě probíhaly různá procesí, poutě a další akce. Je potřeba tu křesťanskou tradici si připomínat. Bohužel už se nedá o nás říct, že jsme křesťanský národ, jsme ateistický národ s křesťanskou minulostí, ale těmi opravenými kostely a křížky a kapličkami si to aspoň připomínáme. Dotační program na záchranu sakrální architektury bude pokračovat i v dalších letech a taky šance, že památky, které se ještě dají opravit, budou opět krášlit jihočeskou krajinu. Petra Pitra, Jihočeská televize. Postup do extraligy. Takový je cíl hokejistů českobudějovického Motoru pro následující sezonu. Jihočeši s novou trenérskou dvojicí Stavěň a Štrba posílili tým o 5 nových hráčů. Motor zahájí první ligu ve středu večer zápasem na ledě pražské Slávie. Hokejisté Motoru budou bojovat o extraligu. Takový cíl dostal českobudějovický tým v nové sezóně. Přišlo 5 nových hráčů, myslíme si, že jsme ten tým doplnili hodně a věřím tomu, že prostě budeme mít větší sílu, než jsme byli v loňské sezóně. Určitě počítáme s tím, že jsou to změny, které by nám měly pomoct k tomu postupu do extraligy. Budějovicím chyběly v minulé sezóně urostlí a důrazní hráči. Právě takové posily hledalo vedení Motoru. Největší změny se odehrály v obraně, kde jsme přivedli velký obránce, který by měli si poradit s tou tvrdou hrou soupeře. Přišel Kanaďan Mitch Filmen, slovinský reprezentant Pavlin a Martin Mazanec. Do útoku Čermák ze Slávie a Kanaďan Angelo Esposito. Budějovice povede nový trenér Antonín Stavěňa. Ten kádr jsme se snažili doplnit o typy, které budou hodně brzklivé, tak abychom si mohli dovolit agresivní styl. Motor odehrál v přípravě 9 zápasů. Budějovicím se dařilo na domácím ledě, venku to bylo horší. Hráči tady v tomto domácím prostředí, kde ženou fanoušci, se jim hraje podstatně lépe, ale pokud chceme mít ty nejvyšší ambice, tak ta výkonnost venku se musí stabilizovat. Budějovičtí hráči si vybrali nového kapitána, kterým bude útočník Lukáš Květoň. Dostal jsem C-čko, ale pro mě jako pro hráče na ledě se nic nemění. Vedení klubu splnilo slib, který dalo po minulé sezóně. Do Budějovic přivedlo kanadské hráče. Ohlasy na příchod těchto dvou Kanaďanů byl mezi fanoušky vítán jednoznačně nejvíc, takže věřím, že i je jsme potěšili. Motor má velkou podporu fanoušků, kteří se na novou hokejovou sezonu hodně těší. Máme vydaných nějakých 3700 permanentek, z toho je řádově 2500 prodaných. Rozpočet budějovického klubu se mírně zvýšil na 45 milionů korun. Motor se chce v základní části pohybovat do třetího místa. Na domácím ledě se poprvé představí 14. září v duelu s Mostem. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. Po aktuálních zprávách jsou to také informace o počasí. Pojďte se společně se mnou podívat, co nás čeká. Převážně jasno až polojasno. Ráno místy s mlhami nebo nízkou oblačností. To je středeční předpověď. Od severovýchodu až východu povane mírný vítr. Rychlostí 2 až 5 metrů za sekundu. Pocítíme oteplení. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat okolo 27 stupňů Celsia. Nejtepleji bude na Českobudějovicku, kde se rtuť teploměru zastaví na 28 stupních. Jindřichohradecko hlásí 26 stupňů. Na středu uvádí biozátěž jen mírný stupeň na čísle 1. Výhled počasí slibuje slunečné dny s jasnou až polojasnou oblohou. Jen po ránu můžeme očekávat mlhy nebo nízkou oblačnost. I v příštích dnech se pak můžeme opět těšit na letní teploty, které by mohly vyšplhat až na tropickou třicítku. To je ze zpráv o počasí vše. Přeji vám hezký den a těším se brzy na viděnou.
Dnešní dopravní zpravodajství začneme na Písecku. Úplně uzavřená je kvůli opravě mostu silnice v Miroticích, a to až do konce listopadu. Objížďka pro veškerou dopravu vede od uzavřeného mostu ulicí Kostelní přes náměstí Mikoláše Alše do ulice Zářičí Hořejší Mlýn, odtud po silnici ve směru od Lučkovic do Mirotic před most a opačně. Chodci a cyklisté mohou využívat lávku přes Lomnici, která je zhruba 500 metrů od uzavřeného mostu. Na Písecku ještě zůstaneme. Částečně uzavřená je do 9. prosince silnice 2. třídy v Albrechticích nad Vltavou v úseku u Dražské chalupy Jehnědno, a to střídavě pravého a levého jízdního pruhu před mostem. Silničáři v tomto místě vozovku odvodňují. Další most se rekonstruuje na silnici 3. třídy ve Vodňanech. Objížďka řidiče povede přes hlavní tah na Písek. A ještě jedna úplná uzavírka na Vodňansku, tentokrát u Radomilic. I v tomto místě silničáři do 15. listopadu opravují most. Objížďka povede obousměrně přes hlavní trasu na Písek, směrem na Dívčice a dále na Dubenec a Radomilice. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Nikotrans, ryze česká dopravní společnost, flotila 200 traků z mrazáky, brázdící silnice Čech i Evropy. Vlastní čerpačka, spolehlivý servis a myčka traků v jejich sídle v Budějících. To vše je tým Nikotrans. www.nicotrans.cz Nikotrans, tak jedeme dál. Kámen a písek. www.kamen-ck.cz Potřeby pro zahrádkáře, kutily a chovatele. Hudebně zábavné pořady se soutěžemi. To je podzimní hobby od 29. září do 2. října. A pozor, v den vašich narozenin 50% sleva na vstupné. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz Jihočeský kraj ve spolupráci s Jihočeskou centrálou cestovního ruchu za finanční podpory skupiny ČES pomůže aktivním seniorům a nejen jim poznat nejkrásnější místa jižních Čech. A to díky rozšíření sítě půjčoven Elektrokol do dalších 6 jihočeských měst. Více na www.jižnichechy.cz. I dnes si budeme povídat s Kristýnou Zachovou, psí fyzioterapeutkou. Dobrý den. Dobrý den. Kristý, my se dneska nacházíme ve vašem psím fitness centru. Já když se tady rozhlédnu, tak to tady v podstatě vypadá jako v lidské posilovně. Je to tak, nebo je tady něco jinak? Ano, je tomu velice tak, protože když se rozhlédnete, tak většina těch míčů je vyloženě vyrobená pro lidskou potřebu neboli pro lidský posilování. Pár míčů je tady speciálně vyrobeno pro psy, ale ten princip těch míčů nebo těch balančních pomůcek je úplně stejný. Takže je to taková posilovna, kde by se mohl zacvičit každý normální člověk i každý normální pes. Mm-hmm. Kteří psy navštěvují posilovnu? Kdo chodí do fitka? Tak zase specificky nejčastěji jsou to určitě psí sportovci, který kor třeba před zimu nemají takový vyžití, majitelé chtějí udržet v nějaký té kondici sportovní, takže ty sem pak chodí tu kondičku si tady pěkně dohnat. Pro majitele je to i poměrně dobrý, protože jsou tady v teplíčku, v uzavřeném prostředí, nemusí běhat venku prostě v nečasu. Pak jsou tady pejsci, který mají problémy, to právě po nějakých těch dornovkách, když už je kosterně dáme dohromady a potřebujeme srovnat nějaký disbalance, takže je to vlastně taková fyzioterapeutická moje pomůcka, ty balanční míče, cvičíme a snažíme se vyřešit daný problém. A pak sem chodí i pejsci, který prostě majitelé si to chtějí s nima vyzkoušet, pejsek nezvládá absolutně žádnou poslušnost, nechodí nikam na cvičák, ale pro psa a pro pánička je to takovej koníček, zábava,
prostě se to sem chodí zkusit jen tak. My jsme měli možnost tady vidět pejska cvičit a vyloženě ho to jako bavilo, dělalo mu to radost. Je to tak u všech psů? Ano, je to u všech psů. Musím říct, že měli jsme tady i jezevčíka, který byl vyndaný z nožírny, který když přišel, tak první 10 minut se nám tady klepala. Já jsem z toho byla celá hotová, říkám, chudinka, ta se tady bude všeho bát. Po půl hodině se z ní stal pes, který tady lítal po míčích. Jo, je to daný tím, že za prvý je to aktivita, kterou ten pes vykonává s páníčkem, takže ho to samozřejmě baví. Za prvý dostává milion mňamek, takže to je ještě větší super věc. A ty psy jsou naprogramovaný, takže prostě tu aktivitu většinou mají velmi rádi, takže to nedělá žádný problém. Vy už jste zmínila, že se cvičí na míčích. Co dalšího tady cvičíte? Tak do Kvitnes, když to vezmeme, tak je to soubor teda cviků, kdy se používají balanční pomůcky, což jsou právě ty míče, různý nestabilní povrchy a tak dále, ale pak to jsou třeba i cviky protahovací. To znamená, když chceme toho pejska protáhnout před aktivitou, po aktivitě, takže se tady učí i různý triky, otočky, ukazují majitelům, jak právě s pejskem takhle cvičit, jak ho protahovat. Pak tady samozřejmě využíváme i pás běžecký, který jste viděli. A pak je to takový, co koho napadne. Máme tady různý kavalety, které můžete znát i u koní. Takže se tady trénuje hodně ta propriocepce. Když se ještě vrátíme k tomu běžeckému pásu, tak i ten se líbí každému? Tak běžecký pás občas nemá úplně takovou oblíbenost jako míče. Je to spíš daný tím, že ty pejsci moc z začátku nechápou, co to je. Já vždycky si dělám srandu, že většina psů na to kouká, že to je předmět, který žere pejsky. Takže vždycky říkám, že už tady máme pár psů sežraných, ale zase je to o tom přístupu. Já se to snažím vždycky dělat pozitivní motivací. To znamená, že pes si sám určuje hranici, kdy chce, kdy nechce, je za to odměňován a takhle postupně pozitivní motivací ho dovedeme na ten pás. A musím říct, že pes, který se překoná, což jsou i psi, že první hodinu už tady lítají po páse, jako, jako kdyby se nic nedělo, tak ten pes potom ten pás má jako velmi rád a nemá s ním problém, i když třeba první 3 hodiny se ho bál. Člověk, když už začne cvičit, tak se říká, že by měl do té posilovny chodit třeba minimálně 2x týdně. Jak je to s pejsky? S těma pejskama je to samozřejmě hodně podobné. To, že sem přijde někdo jednou za měsíc, tak je to spíš taková aktivita navíc, ale pro toho psa, pokud nemá nic jiného na práci, tak je to takový jako ne úplně vyhovující. Aby jsme pejska dostali do nějaký sportovní kondice, tak to ty 2 návštěvy týdně aspoň chce. Ale samozřejmě zase většina psů má vyžití v podobě procházek, házených míčků, hodně psů plave přes léto, má svoje sporty, takže to není úplně tak, že by pes se tady musel dřít každý den. Ale je to na majitelích samozřejmě. A poslední věc, co mě napadá, tak spousta lidí navštěvuje posilovnu proto, aby zhublo. Dají se schodit kila i u psů ve fitku? Tak, tím, že tady používáme poměrně velké množství pamlsků, tak občas to jde hůř. Vždycky si spíš děláme srandu, že odchází ještě víc tlustý. Ale samozřejmě zhubnout se dá. Ten pes má trochu jiný metabolismus než lidi. Já vždycky psům, kteří jsou trošku obézní nebo mají problémy s váhou, tak majitelům doporučuji, aby si zde skrmili krmnou dávku. To znamená, pokud krmí granulkama, tak to jde poměrně lehce. Pejsek prostě dostane svoje žrádlo jenom tady. Pokud někdo barfuje, tak těžko tady bude běhat s kuřecími kostmi. Ale samozřejmě dají se vybrat i pamlsky, které jsou nutričně nízkokalorické, takže není pak problém to takhle uspůsobit. I dnes vám děkujeme za milé povídání, přejeme hodně úspěšných psích sportovců a budeme se těšit zase někdy na viděnou. A vy zůstaňte s námi. Na shranou. Sára je zhruba 8letá fena beagle, která čeká na své nové pány v dočasné péči. Žije v psím hotelu, takže je zvyklá na ostatní psy a určitě by byla ráda za psího kamaráda i do budoucna. Má ráda společnost lidí i zvířat a hodí se k dětem. Vzhledem k věku by jí ale bylo dobře i u starších lidí s dalším pejskem. Sára je čistotná a štěká jen při psích hrátkách. Ztrácej nervy. To, že si někoho srazil, ještě neznamená, že mu nemůžeš pomoct. Ty to zvládneš. Má
Máte rádi stírací losy? Po každé řešíte, který si vybrat. Zlatá rybka od Fortuny je jasná volba. Můžete vyhrát až 12 milionů korun. Skoro každý třetí los je výherní a pro ty nevýherní je tu druhá šance. Losy Zlatá rybka od Fortuny najdete v trafikách Gecko, na každé poště a u všech prodejců loterie Fortuna. Zlatá rybka splní vaše přání. Nábytek Ideál. Ideální nábytek pro vybavení vaší domácnosti, kanceláře, penzionu či ubytování. Naše zboží je vyrobeno z přírodního masivu a lamina. Taktéž vám na míru zhotovíme sedací soupravy, matrace, kuchyně, skříně a mnoho jiného. Společnost Jihotech hledá zámečníky a svářeče do provozu v Homolích u Českých Budějovic v dosahu MHD. Zámečníkům a svářečům nabízí nástupní plat od 120 korun za hodinu, příspěvky na zimní a letní dovolené a další nadstandardní výhody. Více na jihotech.cz. Elza Elektro. Jsme prodejna elektro s nejdelší historií v našem kraji. Mimo jiné umíme sehnat i věci, o jejichž existenci jinde ani netuší. A i v tom je naše kouzlo. Naše Elza nekouše. Agentura Art for Promotion vás srdečně zve na pátý ročník audiovizuálního festivalu na vodě Vltava žije. Zábavný program pro děti, koncerty Portles, Kašpárek v rohlíku, Pavel Calta, MIB Quartet a na závěr výpravná multimediální show Circle. 8. a 9. září náplavka u Dlouhého mostu České Budějovice. Generální partner skupina ČES. Festival je spolufinancován statutárním městem České Budějovice. Více na vltavažije.cz. Zeman maso uzeniny, to je české maso z vlastní porážky a kvalitní uzeniny vyráběné v naší výrobně dle tradičních receptur. Tento týden nabízíme vepřovou krkovici s kostí 1 kg za 84,90. Při nákupu uzenin, uzených mas, lahůdek a pečiva nad 200 korun libové párky zdarma. www.prodejnyzeman.cz. Čeká nás sichravý podzim a zima, a tak bychom už teď měli myslet na to, jak naše tělo posílit, aby se dokázalo ubránit různým virozám a bacilům. Můžeme kupovat drahé exotické ovoce nebo sáhnout po něčem, co je mnohem levnější a především zdravější, po kysaném zelí. Už naši prarodiče věděli, že kysané zelí je vynikajícím zdrojem vitaminů a dalších látek, a to nejlepší je samozřejmě domácí. My se teď podíváme do krouhárny v Roudném u Českých Budějovic, kde ctí tradici a kysané zelí tu dělají podle původní receptury bez chemie. Právě tady na úrodných polích kolem Malše má pěstování zelí stoletou tradici. Aby se urodily velké a zdravé hlávky, vyžaduje to spoustu péče. To pole se musí připravit, nahnojit už na zimu, navápnit řádně, protože vápník je důležitá složka na to, aby to zelí mělo pevnou strukturu, aby potom v tom kyselým zelí se to nerozpadávalo a nebylo z toho bláto. Ta spodní manžeta ovlivňuje to, že vlastně jí má tu vodu, stahuje si vodu k té hlávce a má velmi výrazný vliv na tvorbu té hlávky. Na zelí si rádi pochutnávají i různí škůdci, a tak se žádný pěstitel neobejde bez chemie. Tady v Roudném se rozhodli pro takzvané integrované pěstování. To je takový, já bych řekl, rozumný střed mezi pěstováním, mezi konvenčním a ekologickým pěstováním. Ty dřepčíci to dneska dokážou sežrat i podzemí, takže musíte prostě tam s tou chemií nějakou přijít. Ale neznamená to, že tam tu chemii lijem bez hlavě. Zelí roste na poli 110 až 150 dnů, pak v září, v říjnu přichází čas sklizně. Očištění hlávek probíhá i v dnešní modernizované době stále ručně. Je potřeba odstranit košťál a nevzhledné listy. Očištěná hlávka pak míří do krouhače a pak se musí samozřejmě okořenit. My děláme to tak, jako to dělají všichni doma. Klasický kysaný zelí, to má sůl, kmín, nic víc tam nepřidáváme. Nakrouhané zelí míří do sila. Technologie je tu ojedinělá. Roudenská krouhárna je jedinou u nás, kde plní silo vrchem a vyskladňují spodem. Nezasvěcenému se to může zdát jako nepodstatná věc, ale rozdíl pak oceníte v kuchyni. Právě tato ojedinělá technologie umožňuje ze sila odčerpávat kvasný lak, který se drží na dně kádě. Ono někdy je to tak, že toho laku je hodně a někdy je to tak, že zase málo, že to máme akorát, protože my ho zpětně vracíme při tom balení zpátky do balíčku, takže tam v tom balíčku je původní kvasný lák. Není tam dodělávaná žádná solanka a tak podobně. Jakmile je zelí ve sklokeramických kádích, začíná okamžitě proces mléčného kvašení. Už jako druhý den po tom nakysání, to je jak burčák, topění, snaží se to tlačit nahoru, jo.
Ideální doba toho nakysání je nějakých 5-6 neděl a v té teplotě tak 16 až 18 stupňů. Nakrouháme to plný a pak jakoby lisem to tlačíme dolů, protože tam z toho stropu, který je nad námi, tak tam Desta dá 3 tunový závaží, takže my zhruba na to 3 tunama tlačíme a protlačujeme to zelí, prokysává, vytlačuje se ten kyslík. Když je zelí dostatečně napichované, závaží se odstraní, opět se přikryje igelitem a zátkuje jednoduchým způsobem, vodou. Je to kvasná zátka, kde teda my k tomu nepustíme kyslík, ale kdykoliv si to zelí odfoukne, uvolní se a je to zavřený bez přístupu kyslíku. Pak už je všechno na matce přírodě a výsledkem je bohatý zdroj výživy. Kysané zelí má nejen spoustu vitaminů, vápníku, železa, fosforu a dalších prvků. Obsahuje také vlákninu, která prospívá našemu trávení. Tak na tuhle vitaminovou bombu určitě nezapomínejte. Jsme strůjci svých osudů, protože ani talent, štěstí či pouhá náhoda ke konečnému úspěchu nestačí. Cesta k němu bývá trnitá a plná překážek. Mnozí se po ní vydali, neodradil je první neúspěch a svého cíle dosáhli. Jsou houževnatí, pracovití, umí být tvrdí, ale i naslouchat ostatním. Nechte se jimi inspirovat. Sledujte příběhy úspěšných Jihočechů s Lenkou Pokornou. South Bohemia Classic klade větší důraz na sportovního ducha a řidičskou odhodlanost, kterou velmi dobře prověří například páteční noční etapa. Během 2 dnů provede atraktivní rally své účastníky těmi nejhezčími místy jižních Čech. Trasa ale zavítá také na území Německa a Rakouska. Akce začíná v pátek ve 14 hodin na Českobudějovickém náměstí. Prácheňské muzeum v Písku slaví 130 let od zpřístupnění expozic veřejnosti. Při té příležitosti připravilo v rytířském sále mimořádnou krátkodobou výstavu, na které uvidíte největší archeologický poklad, který kdy byl na našem území učiněn. Jedná se o výbavu z hrobů keltských knížat. Nálezy jako zlaté náušnice, spirálně stočený drát nebo bronzové mísy nikdy nebyly pohromadě vystaveny. A právě teď máte vzácnou příležitost je spatřit všechny vedle sebe. Samsonova kašna se skoro na měsíc ocitne v kruhovém prostoru, který ji bude separovat od samotného náměstí a zároveň pro ně vytvoří klidné pozadí i intimitu. Kruhový prostor bude propojen s domem umění. Návštěvník se v galerii může pohybovat jen po vymezené kruhové cestě. Záměrné odcizení kašny a zvýraznění vstupu do domu umění oknem je celkovým smyslem projektu. Zahájení výstavy se uskuteční ve středu v 19 hodin na Českobudějovickém náměstí. Už 16. září startují v Táboře třídenní táborská setkání. Těšit se můžete na koncerty, videomapping, historické průvody, rytířské turnaje, ohňostroj, ale i program pro děti. Na tržním náměstí vás čeká středověký řemeslný trh a na náměstí Mikuláše z Husy staročeský jarmark. Koncertům bude patřit Žižkovo náměstí, kde vystoupí například Michal Hrůza, Vohnout nebo Jelen. Areálu fotbalového klubu Malše Roudné u Českých Budějovic realizovala společnost E.ON Česká republika energeticky úsporná opatření. Je to pilotní projekt. V Roudném už je E.ON stadion energeticky úsporný od loňského roku, kdy se nám podařilo zprovoznit osvětlení venkovní úsporné. Zároveň jsou tady instalované 2 solární ekolampy. Moderní osvětlení u hřiště s umělou a přírodní trávou je pro klub výhodné. Díky tomu ušetří Malše Roudné peníze. Co se týká elektřiny, máme ledkové osvětlení, v podstatě osazení po celém areálu. Úsporné osvětlení je také v šatnách pod tribunou. Navíc jsou tady spořiče vody Water Savers. Na krásném fotbalovém stadionu se objevila další novinka od společnosti E.ON. V letošním roce přibylo poměrně velké srdce energetických úspor, a to je tepelné čerpadlo, které umožní komfortní a levný provoz v zimě. Zařízení slouží k ohřevu vody. Objekt se může temperovat na nižší teplotu. Pokud se
na stadionu hraje, fotbalisté si mohou velmi rychle zvýšit teplotu tak, aby jim vyhovovala. Já doufám, a my jsme také na to vsadili, že to bude první a pilotní stadion, kde ukážeme opravdu od šetření vody až po tepelné čerpadlo. Celý systém energeticky úsporných opatření přinese konkrétní výsledky v příštím roce. V každém případě, já to mohu garantovat, úspory zde v Roudném budou mít. Při letošním velkém finále fotbalového E.ON Junior Cupu se zájemci svezli elektromobily. Pro návštěvníky turnaje bylo svezení Teslou lákadlem. Ta jízda je moc příjemná, je hlavně je potichu. Jo? To auto to hodně tichá, no? Že vlastně ani nevíte, že jedete. Elektromobil zrychlí z 0 na 100 km za necelé 4 sekundy. Ukázka elektromobilů byla zpestřením turnaje v Roudném. E.ON je hlavně velkým dodavatelem elektřiny a zemního plynu.